Vítejte lidi u mého prvního let's playe z hry Shakes and Fidget. Nacházíme se na světě 1 a jmenujeme se tady Lubis 1. Jsme v cechu All Star a já jsem tady se svým kamarádem Hulem, protože se na světě 1 jmenoval Hul, tak mu budeme přezdívat Hul. Teď už na světě 1 není, protože si smazal účet, ale to nevadí. Tak, čau a pověz nám něco o sobě. Takže čau. Takže je mi 12, jsem kámoš tady Lubise, chodíme spolu do třídy. To je pravda. To je pravda. No, je to pravda, no. Asi se všichni už těšíte na prázdniny, jako tohle není o mně, ale asi se už všichni těšíte na prázdniny, že? Takže oni právě že za chvilku budou, takže my s Lubisem asi budeme mít volný čas, takže my za den třeba natočíme možná tak 5 videí a pak budeme mít třeba 5 dní pokoj, že jo? To je pravda. No, přesně. Ale jako my právě, že jsme v 5. třídě a půjdeme už do 6. třídy a my tam prostě to bude už těžší. My asi nebudeme mít v té 6. třídě čas na, tak jako budeme mít čas, ale už ne tak velký. Ano, přesně tak a budeme natáčet tak dvakrát za 2 dny, teda jednou za 2 dny. No, asi nějak tak, no. No a nicméně teď už ke hře, já jsem na S1 tedy a jmenuji se tady Lubis 1, jak už jsem říkal. A můžete se podívat, že jsem level 180 a mimochodem dneska je expový event, takže určitě přijďte, je to skvělý event a já už mám teda celou hospodu a už prostě ani nemám houby a za 30 sekund mám podzemí, takže určitě to budete chtít vidět, tak a pak ještě se můžeme přesunout na S18, kde jsem level 14 a jsem tady v cechu, kde je můj kámoš i, jmenuje se Vunty a je prostě vůdce, takže kdyby někdo chtěl k nám do cechu, tak se jmenujeme Bohemia Battle Brothers a určitě mi napište, já to domluvím s tím vůdcem a určitě bych měl být brzo důstojník. No ale určitě budete chtít vidět moje podzemko. Takže Hulu, držíš palce? Jasně, že držím. Ano, takže kostlivec. A vyhnutí, výborně. Já to nechám. A kryty. Já myslím, že ho docela dáš, protože on má jenom o 1400 životů víc než ty, ty ho docela už dáváš. O, pěkně. Takže já to nechám plynout a fanděte na nějaký epic, pokud ho teda dám. Snad ho dám. A teďka už dává rány, jo. Tak to mě teda vadí docela, ale vyhnutí, výborně. Cože, on to blokuje, jo? Jak může mít kostry? Je to válečník, on může blokovat. Jak může mít kostry štít, můžete mi to vysvětlit. A krásný kritik. Takže pokud si myslíte, že dostanu epic, tak dejte like. A pokud si myslíte, že nedostanu epic, tak dejte like. Nedostal si epic. Nedostal jsem epic, ale je to navíc. Jo, tak nechám si to, je to lepší. Obyčejná věc. No, ale je to lepší, dal jsem to, aspoň... Tam má inteligenci 6, dobra tam 4, prosím tě. No, tak já jsem měl na výdrž 3. No, ale tak vy mi určitě přinášíte štěstí. Dneska je Expo je event i tady samozřejmě, takže já piju už pivka. A snad si udělám nějaký dobrý level. A zapomněl jsem si tady napsat S17, takže na ní ještě půjdem. Tu jsem level 67, pokud se nepletu. A my počkáme, než se to načte. A už se to načetlo. Postava. Můžete vidět, mám hlavu, nebo jak bych to řekl, postavu holky. A jsem level 47, nekecal jsem. A můžeme na podzemko se vrhnout. A tady si to fakt nedávám, takže se mi nesmějte. Vykradač hrobu, válečník. Přesně tak. A no, nedávám. Ten tě teda valí. A hospoda nic. A tady už určitě si budeme moct zkusit to podzemko. Takže Gnom Lilliput musíte držet všechny palce, ale určitě ho nedám. A už ho tady mám docela dlouho. Kdyby si dodával samé kritiky, tak bys ho možná dal úplně o kousek třeba. Ano, vůbec žádný kritik, takže nic. Vypadá to, že nic. Zatím nic nekápne, co? Zatím nic. Pěkný kritik, ale stejně už to nebude platné.
Sakra, škoda. Nevadí, tak. No, ty z něj úplně škodu, že Začínal. škoda, že jsi mu nedal o jeden kritik víc, to by si ho pak určitě dal. Nevadí, snad když ho dáme, tak padne aspoň nějaký epic. No ale jak ještě vám jsem chtěl říct, že budu kupovat 150 hub, takže, nebo budu mít 150 hub, takhle to řekneme, a budeme protáčet na Epic Event, jo, takže se můžete na co těšit. Budu protáčet ještě s kámošem, který bude mít asi 600 hub, jo, takže určitě se budete moc na co těšit. A já si myslím, že bychom mohli tenhle let's play ukončit, co říkáš? Protože je to Mně je to jedno prakticky, to tvoje video, jenom to, přesně tak. jenom já mám tam koment, takže to je na tobě. A já bych řekl, že je to jenom takové seznamovací video a snad se vám bude teda líbit. A já bych tímhle řekl, pokud se vám tohle video líbilo, dejte prosím vás like i odběr. Ano, tady mě něco, co si chcete změnit, no. Za to se omlouvám hrozně, ale prostě pardon, ale jak už jsem říkal, dejte lajky, odběry a no, dislikey určitě taky, ale nemusí jich být tolik, ale rád bych, abyste mě podpořili lajkem a odběrem. Tak já bych vám poděkoval tímhle a ukončil bych můj první let's play. Děkuju.